Zná ho každý. Dobrý večer přeje dětem od roku 1965. A právě tenhle letopočet probereme v dnešním retru. Možná, že jste v roce 1965 studovali a zúčastnili se studentských oslav Majáles. I ty vám dnes přiblížíme. A taky jednu revoluční událost. První antikoncepční pilulku v Československu. 2. ledna 1965 začala Československá televize poprvé vysílat podvečerní pohádku pro děti, pohádku na dobrou noc pod názvem Večerníček. Dobrou noc. Myslím si, že jsem byl jedním z mála tatínků, který dával dětem dobrou noc úplně každý den, i když nebyl doma. My jsme žádný se staly i případy, že Mach si bral Šebestovou. Někde, nějaký. A tak nám to psali a my jsme jim gratulovali a dokonce jsme jim udělali pozvánku na svatbu. Majáles v roce 1965 měl takovou euforickou atmosféru, která, myslím, symbolizovala to, že se mění atmosféra ve společnosti. Allen Ginsberg! Zaklepeme, přijdeme do pokoje, asi tři jsme byli, nebo čtyři. Allen Ginsberg leží v obličeji na posteli, v teniskách, ruce za hlavou takhle a leží a dívá se na nás a my mu říkáme, co bychom chtěli. Nástup českého preparátu Antigest v roce 1965 já považuji za jednu z nejvýznačnějších gynekologických událostí vůbec svého života, své odborné praxe. Je to vlastně zkrátka antiproti a gest je gestace proti těhotenství. Gestace je vlastně výraz pro těhotenství. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak takhle nějak vítá děti Večerníček už skoro 50 let. Podívejme se, jak to všechno v roce 1965 začalo. Každý den vám přeju dobrý večer a úplně jsem zapomněl, že vám v tomhle pořadu musím popřát dobrý den. 2. ledna 1965 začala Československá televize poprvé vysílat podvečerní pohádku pro děti, pohádku na dobrou noc pod názvem Večerníček, a to ještě bez znělky. Byla to pohádka Kluk a kometa, což nebyla kreslená pohádka, tak jak jsou na ní děti zvyklé nyní, ale byl to takový sketch černodivadelní, kde kromě černodivadelních umělců účinkovala i tehdejší ikona moderátorská pro děti Štěpánka Haničincová. Jdeš domů? Mm-hmm. Tak půjdem kousek spolu. Chceš? A šli spolu. V roce 1965 ty pohádky se vysílaly nejprve jednou týdně na dobrou noc, potom se vysílaly dvakrát týdně, třikrát týdně, až tuším v roce 1970 došlo k tomu, že se pohádka na dobrou noc vysílala každý den. Ta animovaná znělka se natáčela ve studiu krátkého filmu v Kubelíkově ulici v Praze na Žižkově. Jejím autorem výtvarné podoby byl výtvarník Radek Pilař, režíroval Václav Bedřich a hudbu složil Ladislav Simon. A ten panáček, jeho hlas, který nám přeje dodnes dobrý večer, dobrou noc, tak namluvil Michal Citavý, tenkrát malý chlapec. Byl jsem v seznamu dětských herců v tehdejší Československé televizi a vzhledem k tomu, že se znělka natáčela o prázdninách počátkem srpna, tak jsem z těch dětských herců a hlasů byl jediný relativně blízko Prahy. Byl jsem u babičky, u dědečka na chatě asi 20 kilometrů od Prahy, takže si pro mě přijeli z krátkého filmu autem, odvezli mě do Prahy, do studia, tam jsem celkem dlouho a opakovaně říkal dobrý večer a dobrou noc. Dobrý večer, dobrou noc.
noc. Dobrý večer. Dobrou noc. Nejdřív mě nechal mluvit, to se mu nelíbilo, tak říkal, říkej to jako kamarádům. Tak když už jsem to říkal dostatečně toporně, tak už byl spokojený. Dobrou noc. Já jsem to v té pubertě vnímal spíš negativně. Ta jako vazba dospívajícího mladého muže s papírovým panáčkem nebyla úplně jako to pravý ořechový, bych řekl, ale jo, dalo se s tím žít. Tak tohle je smlouva s krátkým filmem z 2.8.1965 na televizní znělku, tedy na večerníčka. Dokonce tady maminka připnula i složenku s honorářem, která přišla poštou 75 korun československých, což v dnešní době by se asi dalo přepočítat rámcově na 1500 korun v dnešní hodnotě. Což pro dítě byly docela hezký peníze. Velmi populární byly tenkrát pohádky Tety Boženky. Teta Boženka, to byla herečka Jitka Frantová. Chtěli jsme si radostí zpívat, ale vůbec to nešlo, protože nám vítr foukal do pusy, tak jsme si radši jen pískali. A vystupovala s robotem Emílkem, což byla velmi populární postava takového dobráckého robota. První animované pohádky, které se vysílaly, měly premiéru v roce 1966, tak to byly pohádky Ovčí babičky. Hezky seďte a tiše poslouchejte. Z těch hraných, z těch starších dob, to byl třeba Kolítkův detektivní seriál s hercem Jiřím Hrzánem. Záhadíčko, malé městečko někde v Čechách. Plné detektivních příběhů. Potom přišly pohádky loupežníka Rumcajze. Šmarjanko, loupežník, vykřikl Humpál. Z vašeho dopuštění, pane starosta. A mý jméno je Rumcajz. A jak ono to je? Rumcajz se podobá Radku Pilařovi, nebo Radek Pilař dneska se už podobá? Rumcajz vypadá úplně jinak. Rumcajz má takovýhle nos, takovýhle oči, takovýhle klobouk. No tak dobře, necháme tě přitom. Kromě českých animovaných seriálů se v té době vysílalo ve večerníčku i produkce zahraniční, převážně animovaná. Byly to seriály například sovětský Jen počkej zajíci, jeho obdoba Tom a Jerry, polský Bolek a Lolek a další a další. Vytvářely se také parodie na večerníčky, takové zmutované večerníčky pro dospělé, říkalo se jim nočníčky. A vždycky takový nočníček šel v noci, o silvestrovské noci v premiéře v československé televizi. Pamatuju se třeba na Rumcajse, to byla pohádka, myslím, o Bílině Šlojířku, nebo Maxi psa. To byl díl Maxi Pes Fík filmuje. Dnes, když se na to podíváme, tak samozřejmě je ta hambatost v uvozovkách taková legrační, ale tenkrát to byl takový celkem odvážný čin. Vstávat a cvičit. Jenže mně je strašná zima. Tak právě proto si zacvičíme a bude nám teplo. Veď se unavovat. Mám lepší nápad. Tohle nás spolehlivě. Večerníček byl před zpravodajstvím, aby přitáhl k televizním novinám co nejvíc diváků, takže na rozdíl od toho zpravodajství tady se neřešily žádné brigády socialistické práce a úspěchy socialistického budování a různé sjezdy KSČ. Tady se vyprávěly pohádky. Tento sympatický muž, který kreslí vtipy pro půl Evropy, se jmenuje Adolf Born. Jeho citlivá duše už od malička trpěla. Jsem dělal strašnou spoustu filmů, ale pak se objevil Miloš Macourek a my jsme se skamarádili jako tak, že jsme byli jako dva bratři skutečně. A s tím jsme začali dělat ku podivu nejdřív filmy pro dospělí. Pak jsme najednou říkali, musíme něco udělat vlastně pro děti.
tak jsme a bylo to proto, že třeba jste fakt měl děti, věděl jste, ano, co by chtěli, ano, a nějakou takovou tu poetiku jejich jste zachytil? To byl impuls. Ale protože my jsme měli stejný smysl pro humor, tak trošku absurdní vždycky. Tyhle já znám, to je Macha Šebestová. To není Macha Šebestová, to je Králík obecný. No tak tady je Mach a tady je Šebestová. No, teď mi vlastně nepadá. Já jsem to viděl v kině. Ano, protože Mach a Šebestová jsou hlavní představitelé našeho seriálu pro děti, který děláme s Milošem Macourkem a Jaroslavem Doubravou. Vlastně jsme byli taková trojka, já výtvarník, Miloš scénárista a Doubrava jako prostě vlastně přes pohyb filmu, že jako animátor. A takže jsme řekli, to vypadá dobře, Mach a Šebestová. Zajímavý je, že když jsme to začali dělat a začalo se to vysílat, tak se staly i případy, že Mach si bral Šebestovou. Někde, nějaký. A tak nám to psali a my jsme jim gratulovali a dokonce jsme jim udělali pozvánku na svatbu, takovou jako prostě. Ještě k té vaší trojici musíme připočítat pana Nárožného, bez kterého by to nebylo ono. Člověče, Šebestová, nezdá se ti to nějaký divný? Náš táta je taky hlavou rodiny, ale že by po nás střílel, no to teda ne. To je fakt, řekla Šebestová. Náš zas nevítězí po každý rozumem. On prostě se do toho pak tak ponořil, že vymýšlel takový hlasový nuance pro všechny ty naše postavičky, že se do toho tak vžil, byl naprosto rovnocenný tvůrce toho filmu. A všichni žáci mávali a volali: dobrý ten Žlabavo. A Žlabava přestala na chvíli pouštět sílu a řekla: ahoj. Spolupráce na večerníčcích Mach a Šebestová, byl to útěk z reality, z té šedi, která tady byla. My jsme to měli vždycky bezvadný. Vždycky jsme mohli utíct, páč ilustrace pro děti, knížek, kreslený filmy. Byla taková oáza, okolo byla poušť, tam se plazili takhle jako ty cestovatele, kteří ztratili směr. A když se pak dostali prostě do té oázy, tak prostě byli nadšený. Jako. Hmm. Oázy vždycky musí být, víte. Studenti se rádi veselí, dřív i dnes. Ne vždy, ale minulá doba studentským oslavám přála. Výjimkou byl rok 1965, kdy se mohly konat studentské oslavy Majáles, na které pamětníci dosud vzpomínají. A taky na Elena Ginsberga, který byl u toho. Každý z nás má, přátelé, nějakou funkci. Já jsem k té své přišel dost náhodou, ovšem často se stává, že k funkcím přicházíme náhodou. Byl jsem pověřen tím, abych vám pověděl něco o tom, jak bude vypadat letošní Majáles. Ovšem, upřímně řečeno, já sám o tom nic nevím, ovšem to je úděl každého reportéra, aby se ptal, aby naše diváky seznámil s věcí. Samotný ten Majáles novodobí sahá do roku 1956, kdy se odehrál první vlastně Majáles v období komunistického režimu a stal se jedním z takových prvků uvolnění roku 1956. Majáles v roce 1965 se odehrál po 9 letech. Ten důvod, proč byl povolen, souvisel jednak se změnami a určitým uvolněním ve společnosti, ale také to byly konkrétní důvody. Byla snaha přerušit takovou sérii setkání mládeže na Petříně, které se vždy odehrávaly od roku 1962, 1. května u sochy Karla Hynka Máchy. Ty setkání na Petříně často končily takovými výtržnostmi až demonstracemi. Byla snaha vlastně povolením toho Majálesu uvolnit určité ventily ve společnosti. Řekl bych, že se politické vedení, které to schválilo, snažilo vlastně víc stříc požadavkům studentů, aby se takováhle slavnost odehrála. Zároveň vlastně tím, že měla být organizována oficiálně, tak mělo jít vlastně o akci, která by byla v jasných mantinelech a která by v podstatě byla pod kontrolou.
Ten Majáles v roce 1965 nakonec měl úplně jinou podobu, než asi si myslím ty organizátoři očekávali. Jednak přišlo v obrovské množství lidí, to myslím, že nečekal nikdo. Odhaduje se, že těch účastníků bylo něco mezi 100 až 150 tisíci. Ten samotný průvod studentský, který šel od Staroměstského náměstí tady do dnešního výstaviště tehdejšího Parku kultury oddechu Julia Fučíka, byl velice dlouhý, byl plný různých alegorických vozů, byla to taková určitá parodie i na ten 1. máj, který na tu oficiální část, která se odehrávala vždycky v dopoledních hodinách. Tady jsme v hotelu Merkur. V květnu roku 65 strojní fakulta ČVUT přemýšlela, kdo bude jejich kandidátem na krále Majáles, který se v té době konal. Strojní fakulta chtěla původně Josefa Škvoreckého, ale Škvorecký z nějakého důvodu nemohl, nepamatuju se proč, ale navrhl, zajděte si za Allenem Ginsbergem do hotelu Merkur, on tam je teď ubytován. A kolegové ze strojní fakulty mě pozvali, abych jim tlumočil, tak jsem s nimi sem zašel. Přijdu do pokoje, zaklepeme, přijdeme do pokoje, asi 3 jsme byli nebo 4. Allen Ginsberg leží v obličeji na posteli, v teniskách, ruce za hlavou takhle a leží a dívá se na nás a my mu říkáme, co bychom chtěli. A on vůbec nezaváhal. Vůbec nezaváhal a hned s námi šel, naložili jsme Ginsberga na alegorický vůz, projížděli jsme s alegorickým vozem v průvodě Majálesovém celou Prahou a on se díval, rozhlížel se, ptal se, co se děje, všechno jsme mu vysvětlovali, přijeli jsme na výstaviště, kde se konalo odpolední všechny programy, včetně volby krále Majálesu a Ginsberg teďkon přišla na něho řada, aby dal svůj předvolební projev. No a předvolební projevy ostatních kandidátů byly samozřejmě srandovní, samozřejmě plné šťouchanců a narážek na situaci v republice, na situaci na vysokých školách. Ginsberg samozřejmě neuměl česky a samozřejmě se nehodilo, aby mu tam člověk jeho předvolební projev tlumočil nebo překládal. Tak on vzal takový 2 rolničky, co měl asi takhle veliký tibetský rolničky a teď s nima začal cinkat a zpívat svým tibetským nápěvem jakoby a zpívá Ai Jia Majáles, Ai Jia Majáles, Ai Jia Majáles. Obecenstvo řvalo. Tam byl takovej, my jsme tam, nebo organizátoři tam měli takovej, jak bych řekl, aplaudoměr nebo řvouměr. A podle toho, kdo dostal největší aplaus, po komu obecenstvo nejvíc řvalo, tak ten byl nakonec zvolen králem Majálesu. A to Ginsberg jako to jasně vyhrál s přehledem. V roce 1965 po té volbě byl velký doprovodný program, hráli třeba i rockové skupiny a poprvé třeba také byla volena Miss vysokých škol. Bylo to úžasný, byla to velká sranda. Komu se to nelíbilo, byla komunistická strana.
O té kandidatuře vědělo vedení fakulty, ale v podstatě to nebylo schválené žádným stranickým vedením a myslím si, že pro stranické vedení to potom byl obrovský šok. Takže nevím, co o něm komunistická strana nebo vedení vědělo, ale vědělo rozhodně, že takovéhoto krále jsme si tedy nepředstavovali, soudruzi. Vážně nevím, proč se říká zoologické zahradě zahrada, když to žádná zahrada není. Nerostou tam ani gerbery, ani fuchsie, ani mladá kapusta, za to tam rostou mladá slůňata, klokánci a opičky, jako například tahle žovka orangutánová, což je, mezi námi řečeno, pěkné číslo. A pak přišla žovka a spol, další oblíbený večerníček. To si vymyslel samozřejmě Miloš Macourek, pač on věděl, že já strašně rád kreslím zvířata. A je to zajímavý, protože vlastně mě inspirovali bajkaři, klasičtí, Ezop, La Fontaine, no všichni Krylov, jako prostě to. Pač oni si vymysleli jednu věc, kterou já samozřejmě odkryl, protože, ale to, oni to viděli perfektně, že když třeba udělají v kostýmu někoho z politiky tehdy, že on, z té tehdejší, který byl známý tím kostýmem, a když oblečou třeba prase do tohohle toho kostýmu, tak nikdo nemůže ani říct ně, ale lidi vidí, to je asi tam ten ministr, nebo já nevím kdo, pač ten nosí tenhle ten kostým, tak oni věděli, že zvířata vlastně... Jsou symboly. Jsou symboly a jsou chytřejší než... Víte, zvířata jsou vůbec tak chytřejší než lidi. To ví, to, ale to už víme, každý. To víme, no. Každý. To je pravda. I můj papoušek, a říkám to sticha. Díval jste se na večerníčky konkurenčních autorů a které se vám líbily? Tak samozřejmě člověka oslavil chtě nechtě Maxi Pes Fík, protože byl bezvadně dělaný a taky používal takový trošku ten absurdní druh humoru, pač Maxi Pes Fík se choval někdy inteligentněji než dospělí lidi. A tak to byl třeba můj přítel, kamarád, mladší ovšem, o něco. Vladimír Jiránek, který udělal ty dva králíky bezvadně. A nastala Mila. S Milošem Macourkem byla to etapa, na kterou rád vzpomíná. Už taky proto, že jsme byli na většinu věcí stejných názorů, jako prostě, což je taky velmi důležité. Rok 1965 ale nebyl jen rokem večerníčku a majálesu. Na československém trhu se totiž objevil přípravek, o kterém se sice moc veřejně nemluvilo, ale způsobil doslova revoluci. Mluvím o první tuzemské hormonální antikoncepci. Jmenovala se Antigest. Dobrý den, promiňte, vy nechcete mít děti? Samozřejmě chci. Tak proč antikoncepce? Jsme se dohodli s manželem, že ještě počkáme. Byli jsme docela hrdí na to, že vlastně dva roky po americkém preparátu už přišla SPOFA s originálním preparátem českým. To samozřejmě byla převratná událost. Myslím, 60. léta, ta se začátku vůbec nelišila od těch let předešlých. Prostředky směrem k antikoncepci byly docela jednoduché. Buď museli pánové chodit do drogerie si kupovat prezervativy, u žen byly určité nějaké spermicidní gely nebo něco takové, byly takové membrány, pesary. Podařilo se mi přivést taky z Ameriky jeden takový úplně starý původní pesar, který byl těsně po válce. Myslíte si, že je to správné, když 16-letí lidé mají sexuální styk? Já myslím, že to není špatné. Tak nevím, možná těch 16 let, že by se mě zdálo brzo. Rozhodně ne, protože zaprvé ten organismus není ještě ani vyvinutý. Už z toho jako anatomického, fyziologického hlediska bych řekl, že v žádném případě ne. O tom jsem ještě nepřemýšlela, ale myslím, že je to něco nepřirozeného. A je zajímavé, že právě v počátcích té hormonální antikoncepce třikrát více žen užívalo to nitroděložní tělísko
než ty tabletky. Těm zpočátku byla přece trošičku malinko nedůvěra. My jsme nad tím uvažovali, proč. Ono to bylo možná také proto, že to bylo zadarmo. A většina těch antikoncepčních preparátů se psala na nemocenskou a lidé mají takovou představu, že to, co je zadarmo, to za nic nestojí. Zatímco to nitroděložní tělísko, za to se platilo, za to zavedení, myslím 200 korun, což byly těžké peníze tenkrát. No tak samozřejmě lidé volili spíš to, co se platí, než to, co je zadarmo. Já myslím, že z začátku si to museli učit, protože byli zvyklí na něco jiného, protože pán web chodil připravení, anebo nějakým způsobem se to tam řešilo nejlepší úteč, jak se říkalo, takže si museli zvykat. Existoval tenkrát u nás poměrně liberální interrupční zákon a byl jaksi takový téměř nepsaný předpis, že každá žena, která absolvovala umělé přerušení těhotenství, z té nemocnice měla odcházet už s předpisem na antikoncepční prostředek, aby se ten zákrok nemusel opakovat. Jsem přesvědčen o tom, že rodičovství se má v naší společnosti plánovat. Je to také zájmu naší společnosti, aby žena se na své rodičovství skutečně těšila. Měl jsem pocit, že to bylo opravdu v rukách tehdy doktorů, těch docela rozumných, než nějakých politiků, který by z toho udělali ohromný nějaký boom, vítězství socialismu nad spermí. Podívejte se, jsou tady taky ty silnější krvácení a já bych vám teda doporučoval ten nový preparát. Ten originální antigest se od toho dnešního preparátu podstatně lišil. Jednak snížením, současným snížením hormonální dávky, to, co žena snědla za jeden den, tak stejná hormonální dávka i dneska stačí na celý měsíc. Já mám takový dojem opravdu, že to je v skutku převratný vynález, protože žena poprvé v životě dostala do rukou prostředek, který ovlivňuje její plodnost. A tak bychom měli dnešní malé zamyšlení uzavřít třeba právě pokusem o malou definici antikoncepce. Měla by být přijatelná pro oba partnery, pokud možno spolehlivá, nesmí škodit, má být lehce použitelná a dobře dostupná. Tak to byl rok 1965. No a za týden si připomeneme začátky výstavby pražského metra v roce 1966. Tak se mějte hezky a na viděnou. Dobrou noc. Dobrou noc.